Dobře, prošli jsme. Wow, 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 zapnout, zapnout. Dobrý, můžu se dostat dál. Tak to bylo epický. Čus, jsem Dožinka a dneska tady je další videjko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na druhý part ze mapy Unseen Forces 3, což je v podstatě jedna taková úplně luxusní adventure mapa, která v podstatě má takovýhle luxusní resource pack, kde v podstatě máte úplně takovýhle jiný customizovaný zbraně, máte tady úplně totálně všechno jinak, úplně totálně jiný textury, jak to můžete vidět. No, je tahleta mapa vážně luxusní. Já jsem tak koukal, že se vám to videjko minule líbilo, což já jsem hrozně rád. Takže dneska si dáme druhý part a samozřejmě pokud se vám bude videjko líbit a chcete další part, napište to do komentářů a samozřejmě dejte like, kdyby byl třeba řekněme 800 likeů, byl by to vážně pecka, určitě další další díl bude. Dobrý, jdem se do toho vrhnout. Na začátek, co tady teda vůbec na začátek vidím, že tady máme nějaký dva buttony. Co se stane, když to zapneme? Jo, my můžeme otáčet hlavy. Aha. Wow, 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 co se děje? Jo, my se můžeme dostat tamhle na to místo a můžeme to zapálit. Tím pádem se nám potom zase tady spavnou zombíci a budeme moct něco tady dělat. Tady tohoto ničit nemůžeme samozřejmě, ale co je sakra tady to? Wow, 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 to celý spadlo do háje. No to není moc jakože dobrý, teď mám dokonce skeletonní hlavu. Zkusím to přeskákat. Jo. Tam mě vadí ty rostliny, no tak to je pěkný. Tak já si budu muset vyskočit tady nahoru a no nějak tam doskákat. Dobrý. Jsme dál. Tam máme gemy další, nice. To se bude hodit. Nice. Pokud nevíte, co jsou tady tyhle ty gemy, to jsme tady minule našli. Tyhle ty gemy jsou v podstatě jedna taková věc, která vám v podstatě potom zvyšuje možnost, že budete získávat nějaký legendární zbraně a podobně. Takže je to opravdu pecková zbraň, jo, věc. A nicméně já tady koukám, že tady máme teda nějakou možnou cestu někam nahoru právě takhle, díky bohu, že jsem se sem takhle dostal. A wow, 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 no tak přesně tohle jsem udělat nechtěl. Ale kam až se můžeme dostat? Tam někam nahoru. To, já bych se tam na 100% za chviličku šel asi kouknout ještě, ale předtím, možná bychom se mohli jít kouknout sem. Wow, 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 tady máme teda, jo počkej, my jsme tady byli už minule, to se já omlouvám, to já jsem úplně nevěděl, že jsem tady už byl, už si to taky nepamatuju, takže si myslím, že je tím pádem asi nejvyšší čas na to, aby jsme zapálili tady tohleto. Ha, je to zapálený, jo, už jsou tady zombáci. Dobrý, jdeme se teda proti ním nějak tady chránit, to chránit. Jdeme je spíš všechny zabít. Hej, co děláš sakra ka... Tak to bylo rychlý, kámo. To bylo hodně rychlý. Bože, oni chytají strašně moc těch zombáků, jako. WTF? To kolik jich tady je? Si musím sakra vyhybat, tohoto je hodně těžký, ty krása, ještě zvážíš plas ze všech stran střílej. No, že tady máš ten štít, ty krása, se mi děláš legraci, ne? Dobrý, to bych měl. Pojď sem, štít ti kámo seberu, nazdar. No pojď. Vypadni, vypadni, vypadni! Dobrý, je to v cajku. Tady mám dalšího zombáka, čau, už je mrtvej. Dobrý, ale ty co měli teda ten luka šíp, tak někam se vytratili, což já jsem hrozně rád. Takže vypadá to tím v pohodě. Right click clip to torch to highlight mobs. Oh, takhle si můžeme jakože najít nějaký moby přímo, jo? Tak to je zajímavý, nebo najít, highlight si je. Dobrý, to bych měl hotový. Tady máme nějaký bugnutý zombíky, který bohužel se teda bugnuli sami. To je opravdu hodně špatné, jako vůbec mi to netěší. Takže já vás tady krásně teďko pobiju a čau. Teďko zabijeme tady tohle cápka. Dobrý. Další. Takhle když jsou po jednom, tak je to v pohodě, jo. Ale potom, když se po vás najednou vyhrotí nějak třeba jich 10, no jako třeba teďko. Tady cápek, který má ty hlavy kolem sebe, vidíte je? A tady malej nějaký slime, tyjo, nebo co to je? To není slime. No takhle může si equipnout automaticky nožík, jo. Hej, to je zajímavý, tam dokonce taky nějaký ten cápek s... lukem a šípem, teďko on se skočil dolů. Vidíte ty hlavy?
Sakra, co to je teď do skrýpy, kámo? Tohle je do skrýpy. Ty hlavy, ty krásy, to je hodně hnusný. Mně z nich padají ty hlavy, nebo se mi to zdá? Mně to tak přijde, že z nich ty hlavy padají. No jo? Ježišmarja, dejte mi pokoj, vypadněte! Mně už konečně zhebnou. Mně přijde, že nechtějí zhebnout ani ty hlavy, prostě pět, tady běžte do hajzlu. Pohodě, počkej, hele. Hammer time. Pohoda. A poslední hlava, ještě ne jedna. Dobrý. Mám to teda hotový, doufám. Ne, ještě to je jedna hlava. Ještě něco? A ještě hlava. Yes! Wave 5 finished a tamhle se vám to nahoře otevřelo. Takže pecka. Option challenge nearby. Počkej, takže my tady máme, tady něco máme, počkej, to je skrytá cesta někam, tady máme teda další gemy, což jako já beru. A máme ještě nějakou challenge možnou tady, čužte na to, tady se nám něco otevřelo. Co to tady je? Nebo to je nějaká past? Wow. Option challenge started. Co sakra mám udělat? Challenge jsem jakoby zapnul. Oh, to kolo! Wow! To je pecka. To je hodně super, jak to tady je udělaný. Dobře, teď to můžeme zapnout. Co se udělá? This button stop the wheel. Aha. Jo. Takže já evidentně musím udělat něco, abych to právě hodil z druhé strany, no tak to ještě bude zajímavý, takže počkej, já tady vylezu. Kamže musím až vylézt? Jo, tam musím. Tady počkat, ještě jednou. Vyskákej, tak. Good. Tak to ještě bude zajímavý tohleto, ty kráso. Ale věřím v to, že já když tuhle tu challenge udělám, tak že dostaneme nějakou super věc z toho. Ale to byste musel nejdříve dostat, to je docela obtížný tohleto. Já nejsem žádný parkour cápek, no, já prostě parkour lidi neumím. Možná se na tu challenge asi vykašlem, když tak si ji můžete udělat vy, pokud byste chtěli, že jo. Wow, ne, kašlem na to lidi, kašlu na tu challenge, prostě jdeme zpátky k našemu příběhu, protože já na ty challenge prostě nejsem, já na tyhle ty parkourové věci prostě nejsem, hej. Jdeme spíš normálně po tom našem příběhu. No, příběhu, prostě tam, kam máme jít momentálně, půjdeme a to myslím, že bylo právě, že máme jít tady tudyhle, protože s tím pádem dostaneme jako nahoru. Tak. Dobrý, dostali jsme se sem, vylez nahoru, díky. A my se máme dostat, hop, sem. Tak, a pojď se. Parkour. Good, yes. Jsem tam, díky bohu za to, nesem kouknu, jestli tady náhodou třeba nejsou nějaký další džemy, nebo něco takovýhleho. Jsem slyšel nějaký divný zvuk teďko tam. Právě že nějaký jako bonus, jestli tady třeba náhodou nejsou, spíš si myslím, že asi tady jakože nic nebude. Ale jo, no, nic tu není. Takže jdeme tam, jdeme dovnitř. Tam za tím hnusným zvukem. No, joha, možná, že se mi to tady otevřelo. To nebyl možná hnusný zvuk. Tohle je hnusný zvuk. Oh-oh. Dobře. Tak to bylo hodně zajímavý. On tady proti mě šel zombík a už ho napadla nějaká past. Tady víte, že je past, jo, takže musíme si dát pozor. Good. Tady na těch věcí je docela dost. Cože tady budou nějaký challenge? Nebo třeba tohle, hele, bude nějaká speciální zbraň. Jo, tak jenom normální meč, ale tak vůbec nevadí, v pohodě, hele, Silver Sword to je. Který je teda lepší, než jsme měli teďko do posud. Počkej, já si tady dám inventář. Damage 3. Máme 3,5 a tady má 6, no tak ten damage 3 a Fireball. Wow. A zároveň nám dává Regeneration. To vypadá hodně dobře. To se mi líbí celkem. Dobrý, a co tady máme dál? Tady už asi nic. Jau, ještě něco tady a něco by mohlo být tady. Co je tady? Tady máme cestu nahoru.
A džem tady máme, pecka. Tady můžeme potom seskočit. Jo, pozor, tady je čestka, lidi. Tak to berem. Tu čestku berem, jenom tady zneškodím toho zombáka. Jenom nevím, jak ho mám dostat teda, abych se přiznal. A on jde za mnou sám. Proč to nejde? Lidi, co se sakra děje? Já ho můžu jenom zapálit. Aha. To je docela zajímavý, já jsem ho nemohl hitnout žádnou zbraní. Dobrý. Já to můžu zapálit takhle. To mě nenapadlo. Já jsem právě vždycky si říkal, jestli to náhodou nejde zapálit, ale jde to. Tak to je pecka. OK, otevřeme si další čestku. Oh, bude nějaká epická zbraň. Další kladivo. Tak jo, no. Tak. Dobře, úplně to samý Epic Hammer, no. Úplně to samý kladivo, ale vůbec mi to nevadí. Jako pohoda. Nebudem to řešit. V pohodě. Tak, zapálíme si tady další pochodeň, nebo prostě další světýlko, aby jsme vůbec viděli, kam máme jít. A půjdeme momentálně asi tady tudy. Tips. Climb these vines. Jasně, to po tamhle to můžeme lézt nahoře, jo. To je docela zajímavý. Tak. Wow. Aha. Tak to můžeme potom lézt, jo. Tady můžu se skočit dolů. A přesně tohle jsem neměl udělat. Do hajzlu. To se mi nepovedlo. Tak jo, jdem to zkusit znova. Musím se dostat tam přesto nějak, ale já vůbec nevím jakože jak. Takže teďko tady přesto přejdem. Teď se dostaň sem. Mám přeskočit až tamhle? To nedám. Ale já můžu sem na roh, aha. Teď můžeme jít sem. Dobrý, jsme to dali, že já stejně teďko rozsvítím. Ale toto není moc dobrý zvuk, ten zombík. Přejdi. What the f? Ticho buď. Oh. Do háje. Bože můj. Haha, jsem tam lidi. Pecka, kamže se mám dostat teď? To mám jako fakt přeskočit. Jako jak to mám sakra udělat, jsem se jako nějaký Spider-Man nebo co? Aha, jo, přes hořejšek. A zombák. Ho zapálíme. A ještě ho fláknem kladivem, pecka. Tak, rozsvít si, pecka. K čemu je tady ten keystone? Já už vůbec ani nevím. Open the statue, aha. No tak to potom někdy, no. Sebereme gemy a jdeme dál. Wow. Je! Jsou tady ty oceloti, pecka. Dolů asi nemám chodit, co? To asi ne. Já si myslím, že mám přeskočit tamhle na 100%. Takže já si vezmu asi Iron Axe a jdem. Aha! Jo. Se mnou to celý spadlo. Jenže jsem rád, že to teda mělo být jakože v příběhu, takže jako pecka, aspoň to není jako, že jsem to udělal já. At least water isn't cold, že jako díky bohu aspoň, že teda ta voda není jako studená, no. To máš pravdu, no. Nahoru jít nemůžu, tady tudy ne. Takže budeme muset jít asi tady tudy. Wow. To jako kam jdeme? Ty si děláš srandu, ne? Jak mám plavat? Díky to 1.13, nik to má být normálně, že můžeš plavat a já nemůžu plavat, WTF? Schválně se, teďko to bude v pohodě. Budu v to aspoň doufat, prosím, rychle se tam dostaň. Dělej, tlesám! Dobrý. Dal jsem to, takže jdeme tady tudy asi ven. Uvidíme, co tady najdem. Zase nějakou další část toho chrámu, nebo já nevím. Celkem mě to docela dost zajímá. To je nějaký mostík, dobře. Uh-oh. Bude tady další fajtík. A co tady? Tohle to taky nevím vůbec, co znamená. Můžeme jít i nahoru. Počkej, já jsem. No, tady, co tady ještě? To byla nějaká skrytá. Uh-oh. To není moc dobrý. Proč je tady tohleto sakra? A, džemy. Nice, díky. Wow! Já teďko omylem šlápnu tam na tu past, že jo?
Nevadí, nevadí, nevadí. Tady máme teda další vchod, nebo někam, že budeme se moc asi někam moc dostat. Tady máme další gem. A jinak tady vůbec už nic není, takže já to jdu rychle zapálit a uvidíme co a jak se bude dít. Zase budeme tady nějaký fighty se zombíkama. Wow, to je boss! Lidi, to je boss! Omg! Zemni! Kámo, cože, co to je? Nech mě! Dobrý, zabil jsem to. A teďko vychází právě ty malý, si myslím, že ne? No, teď budou vycházet malý. Čauko, tady vás budu flákat jedním tím hemrem, prostě čau. Nikde nikdo. Teďka tady tohoto schválně otevřu. Dostaneme se někam dál, třeba ujít... Wow. Dobře. To mám asi přeskákat, co? Což už se mi teďko nepodařilo. No, to je na prd, no. Tak tady tohle tu challenge asi taky neudělám, ale hele, už tady jsou další zombáci. Takže... Jo. Počkej, já ho nechám projít schválně. Kámo, pojď sem. No, dobrý. Cajk. Tak, jdeme teda pozabíjet ty zbylý zombíky, co tady momentálně máme. Ježíš, má už další zase cápek? Zhebni, kámo. Nějaký mák, nebo já nevím, co to sakra je. Zhebni! Yes. Dobrý. Ještě někdo? A nebo už to je všechno? Pokud to je všechno, tak by to tady... Ne, nejde to všechno. Tady jsou ještě nahoře, hej. Pojď sem, kámo. Wow, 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 mě hodil až takhle dolů, jo. Hej, co to je za zombíka, boha? Napište nějak do komentářů třeba, jak byste tady tohoto zombíka pojmenovali, mě by to celkem zajímalo, protože jako já nevím, jak ho pojmenovat. Kvej, mago, obr. Pojď, pojď. Ježi, oddej další! Good. Támhle to je ten cápek, ten poslední, už asi si jeden, dva hity, dobrý. To ještě všechno není, ještě tady jsou furt nějaký. Tady to ten malej. Tamhle ještě malinkatej, tak ho ještě taky vezmem, aby mu to nebylo líto. Tady máme jednoho zombíka, schovanýho, který jste prostě vyčkával. Wave 6 finished! Pecka, jdeme se dostat rychle dál. Optimální, jo, nějaká nová challenge tady zase je. Možná je to tohleto, já teďko nevím. Jo, já to tím až můžu krásně takhle hezky možná zapálit, jo, jo. Docela zajímavý, hej. Tak, a... Tamhle dole jsou zombíci, ty kráso, tam za ně bych jako, za nima bych jako extra nějak moc asi nechtěl. To se mi jako moc nelíbí, hej. Kudy se mám sakra někam dostat, boha? To nedokážu nějak přeskočit. Tak mám jí fakt dolů, jo. Tak jo, no. Dobrý. Je po nich. Co teď? Teď jsou jenom samý pasti. Tady vůbec ani není nic co dělat. Lidi, já vůbec nevím, co mám sakra tady dělat do háje. Tohle je fakt docela... Já nevím, jakože je takový depresivní, já vůbec nevím co... Já jsem fakt dement, lidi, omlouvám se. Omlouvám se, že jsem na to nepřišel, ale můžeme projít takhle přes to nahoře. Mě to zase nenapadlo, ale vůbec to nevadí. Hezky vlez nahoru. A jdeme tam, takže šup. A tudy. A jsme tady, pecka. I'm not sure about where I should go now. No, že vůbec nevím, kam bych sakra měl jít teď momentálně. To je pravda, já taky vůbec nevím. Tady já koukám, že tady máme nějakou věc. Nevím, co to sakra je. Tohle stejně nahoru. Aaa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 
Co je tady to? Tamhle se dole něco otevřelo? A jo.
Jo, to bude nějaký parkour na 100% lidi. To bude zajímavý. Tady to teda zničím, aby to krásně se spálilo. Známe. Co tady? Lever found? No, že jako co já s ním bych měl dělat momentálně. Tady evidentně ten lever budu k něčemu potřebovat, ale možná budu potřebovat jen 4 právě. Takže musíme najít zbylý další dva ještě. Tady já přeskočím sem. Kam nás to dovede? Hele, kam až... Dobře, tak tam ne. Já jsem měl jít tam a tam. Ježiš, já jsem demen, domlouvám se. A co je tady teda? Tady něco na sto... What? Oh, vypadněte. Do háje. A já jsem umřel. To bylo hodně špatný. Tak ne no, tak já radši půjdu nahoru, protože tam dolů to je trošičku takový nebezpečný, ale na 100% tam budeme potom muset jít, jo. To bychom když tak možná třeba šli až příště někdy. Ale já půjdu ječko sem nahoru. A co tady? Mám se dostat tamhle, jasný. Tady mám další lever. Co z toho dostanem? I found a lever, but what should I do with? Dobrý, tady to asi nic nedělá, on mi to dá jenom šípy. Ty já vůbec nevím, k čemu tady momentálně mám, zatím žádný luk nemám, jo, takže vůbec nevím. Tady teda taky koukám, že nic není. Takže jedině nějaká jako pořádná normální cesta je, že bychom šli momentálně tam dozadu. Tak já to jdu ještě jednou zkusit, lidi. Zkusíme se dostat tady sem dolů. Ale hol, co mám jako s váma dělat, no jako moc se mi tady fatit nechce. Ale tak pro vás to udělám, že jo, přece jenom. Pojď. No pojď, chlapče. Pojď si nějaký ty fighty dát tady. Good. Je ještě další. Good. Co teď? Ha, tady máme schody nahoru. Oh, Jimmy, pecka a další čestka. Oh, epická věc bude, co to bude? Další kladivo? Je, vážně? Jako kdybych jich neměl dost? Dobře. Bereme kladívko, nevadí vůbec. Tady máme parkour, který nedám. Jo, to jsem si přál. A ne, dělám si srandu, koukejte, jak jsem to dal úplně v klidu. A dostali jsme se sem ale nahoru, ale bohužel jsme tady žádný lever ten nenašli. Tak jakože kde já mám tady sebrat? To je fakt nějaký divný lidi. Tam nahoře byl jenom jeden. Tak jako kde máme další sebrat, to fakt nevím. Že koukneme, hele, půjde, tady dostaneme se nahoru. A... Co dál? Vůbec nic? Vidíte, tady mám ty levry. Já bych jenom hodil takhle sem. Ale furt nám jeden schází. Tamhle je, hele! Tamhle je hajzl schovaný. Vidíte ho? On se mi najednou takhle zobrazil, díky bohu za to. Pecka, hej. Nice. Tak jo, jdeme to schválně otevřít. Podle mě to bude další jakože část dalšího příběhu, nebo někam se dostaneme. A uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, poslední a raz, dva, tři, čtyři. The door didn't open completely, but I can go through. Tak dobře, prošli jsme. Wow, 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 zapnout, zapnout. Dobrý, můžu se dostat dál. Tak to bylo epický. Ty kráso, cože, jak nás to tam uval, nebo jak nás to tam jakoby, zavalilo? Wow. Tohle ta místnost vypadá fakt epicky. No lidi, ale tuto místnost si fakt necháme asi až na příště. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like. A my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu z této mapy, protože tato mapa mě furt překvapuje. Furt tady jsou nový a nový věci, je to epický. Fakt je to pecka, hrozně se mi to líbí. Dobrý, mějte se a uvidíme se někdy příště. Tak jo, čus.